Ahoj, tady Ilia, hrajeme šmodifikovaný Minecraft. V minulé epizodě jsem si vytvořil mechanickou farmu, do které můžu dát například brambor a toto zařízení z něj vytvoří brambory 2. Což je výborná věc, má to nějaké tady umělé slunce a hlavně stačí, když budu mít v zásobě tady to hnojivo nebo tady tento zelený prášek, který naštěstí je vedlejším produktem těch procesů, které tady využívám v tom průmyslu. Takže už nebudu mít nouzy o potraviny. Nicméně to není všechno, co můžu s tou stravou udělat. Tady mám plechovky a můžu použít, já jsem tady zjistil, že tohle je v podstatě zbytečné, tohle, co tady mám. Takže to pak dám pryč a asi pokud se mi to povede, tak to třeba bych mohl nějak rozebrat, protože tady tohle to má několik funkcí a jedna z nich je to též, co umožňuje tohleto. Tady tam ten režim je úplně stejný. No a takhle to funguje. Dám tam nějakou, třeba tady to bramboru, k tomu 6 plechovek a mám z toho 6 plechovek s jídlem. Můžu tam dát, jo. Naštěstí ne jako jídlo. Dokonce můžu používat tohleto jako zbytek, takže z toho zhnilého masa, dokonce i z jedovaté brambory můžu udělat jídlo. I z dortu, no skoro ze všeho. Tohle je určitý způsob, jak si dále vyrábět průmyslové jídlo. Takže to, já už jsem to zkoušel na to zhnilé maso, protože jsem měl nouzy o potraviny. Nicméně díky tomu, že teď mám takovýto krásný duplikátor plodin, tak už nebudu mít nouzy o potraviny. No, co já jsem ale chtěl tady udělat, jak si můžete všimnout, tak tady tahle ta trubka vede skrz podlahu v podstatě. Tady by měla být správně podlaha. A já si říkám, že by možná bylo pěkné, kdybych neviděl dolů, kdyby tady nebyla díra. Možná trochu podobně, jako je to tady. Tady mám ten otevřený dutý blok, dutou fasádu, tak se to jmenuje, dutou fasádu, která mi umožňuje vidět skrz ní. A mohl bych to asi použít i tady, že by ta trubka šla skrz tu dutinu, ale okolí by bylo vyplněné. Nebo prostě použiju, já myslím, tady mám asi ne, tu fasádu, nebo ji prostě vezmu a na pokryju tu trubku ze stran. No, a každopádně chci zkusit a chci zjistit, jak to funguje. A mám pocit, že na to tady mám právě tuhle tu věc. BC Transport, BC Silicon, nevím na co to je, ale tohle je nějaký stolek, který mě pomocí tohoto laseru umožní vytvářet složitější předměty. Já jsem zatím neukázal, jak to funguje. Ten důvod je, že jsem zapomněl, jak to funguje. A krásně se mi množí brambory. Že jsem zapomněl, jak to funguje. Takže nejlepší věc, jak to zjistit, bude využít dalších modů, co tady mám, to znamená not enough items. Zeptám se ho, jakým způsobem se to vytváří. Tak takhle ne, takhle taky ne. Dobře, řekněme, že asi budu muset zničit to, co je pode mnou. Jo, sebral jsem to. Akorát zase nejsem schopen vyskočit nahoru, dobře. Hop. A, výborně. Takže, jak tohle to vytvořím? Dobře, takže tohle to mi to neřekne, trošku problém. Tak jak se vytváří tahle ta věc? Jak se to vůbec vytváří? Diamantové kolo. Představte si to, to jsem musel využít diamant k tomu, abych tuhle tu věc vytvořil. Na druhou stranu teď nemám ponětí, jak se to používá, co vlastně na to všechno musím vytvořit, abych jenom udělal takovou jednu fasádu, kterou chci dát na tohleto místo, aby zakrývala tu trubku, protože viděli jste tady, že mám tyhle ty půl bloky, nebo tohle to už není půl blok, to je ještě méně než čtvrt blok, osmina bloku. Ale to není to tež. Tady tyhle ty fasády jsou právě na to, aby se zakryl ten
aby se zakryla ta trubka. To můžu mít v podstatě i tady, ale tady to vypadá docela hezky. I tady můžu mít fasádu. Aha. Ale to není moc dobře vidět, protože tady ty dráty nebo tady ty trubky jsou pod zemí, ale takhle funguje přenášení energie skrz tyhle ty. Skrz tyhle ty trubky. S tím, co tady. Tady se přes ty dráty přesouvá. Já se musím podívat na reaktor. Tady přes ty dráty přesouvá rovnou energie a může se i ztrácet. Tak předpokládám, že už to bude naplněné. Už je to naplněný, musím vypnout reaktor. Reaktor teď pracuje zbytečně. Reaktor teď pracoval zbytečně. Ale to nevadí. To nevadí, protože tady mám. Protože už tu energii tady mám uloženou. A je to hodně energie. No. Já teď tím pádem možná neukážu, jak se ty fasády dělají, protože to nevím. Ale vím, že je na to potřeba ten laser. To je asi jediná věc, kterou. A možná počkat, když se na to podívám. Ještě jsem tam měl nějaký ten. To je asi pitomost. Integration table. No, assembly table. Myslím, silicon. Co na to všechno potřeba? Možná kdybych napsal. BC silicon. Charging table, zone planner, requester, redstone chipset, iron chipset, redstone board, robot. Tohle to umí vytvářet i roboty, představte si to. To jsem taky nevěděl doposud. No. Já zkusím tady asi ještě jednu věc. Jestli se mi to náhodou nepovede, předpokládám, že asi nepovede. A to je, že odsud, jestli si pamatuju dobře, tady mám ještě zbytky toho technického bloku, který jsem vytvářel. A zkusím ho tam dát tak, jak si myslím, že by to mohlo fungovat. Já ani ten laser nemůžu nějak zapnout. Ani ty recepty se tady neukazujou. Tady prostě je nějaká věc. Nějakým způsobem se to tam musí dát. Na druhou stranu, když se podívám tady na tu fasádu, tak tam je i nějaký držák na tom. Takže možná asi bych potřeboval ještě dodat materiály. Schválně, jestli tady nemůžu specifikovat, jaký předměty na to potřeba. Cobblestone Structure Pipe, BC Transport. Jak se to vytváří? Transportní trubka a štěrk. Já bych to možná mohl zkusit. Štěrk jsem všechen zpracoval, koukám. Ale zkusím, jestli mám tady cobblestone. Jo, mám tady jednu. Mám tady někde štěrk. Všechen štěrk jsem strčil do pulverizéru. Nicméně naštěstí předpokládám, že asi jde vytvořit i nějak rychleji, ale mně stačí asi jenom jeden štěrk. Jo, to mi trošku seklo. Jenom jeden štěrk a můžu vytvořit tuhle tu trubku. Je teda trošku smůla, že se neukazuje jaké materiály. No, vida. Pipe plug. Ale to není to, co chci vytvořit. Čekáte, já to vezmu. Tady se ukazují materiály, tady se asi mám vybrat, co chci vytvořit. Ale možná těch trubic mám málo. Jak se vůbec tohleto vytváří? A sakra, to jsem nechtěl. Tohleto jsem chtěl. Jo, zase sklo. Sklo, cobblestone. Jo, sklo mám. Naštěstí už konečně. Já se vytvořím asi ještě další trubky, protože tyhle se bez tak hodně hodí. No, mám dalších 8. A ještě si k tomu vezmu nějaký štěrk. Uvidíme, takhle si můžu vytvořit dvě, fungují, dají se vůbec někam jako dát? Jo, dají. Trubky naplněné štěrkem, to je pěkná věc. Structure pipe, Tak to jsou strukturní trubky, no. To je asi opravdu tohleto, co je tam uvnitř. A teď už tady mám na výběr víc věcí. Bohužel mě tady předtím jaksi problikává.
Co se tomu koukami mění? Osvětlení, to je divná, to je zvláštní věc teda. A tady asi si mám, můžu už vybrat. Jo, a vytvoří se jich 6. Když na to kliknu, tak co se stalo, tak se nestalo nic. Oh. Oh. Už se to tvoří, jo? Jo, a je vidět, jak tam jde ta energie. Ha? A mám fasádu, to je dobrý. Tak to zase není tak složitý. Schramstlo mi to všechno, co jsem tam dal. Ale mám... Toto si asi umístím sem, protože to je užitečná věc. Ale mám tu fasádu. Takže předpokládám, že pokud se mi povede správně umístit... Aha, no, tak ji mám tady. Teď z toho krásně čouhá ta trubka, ale pod to vidět není. To já mám rád, že je to takhle... Takhle hezky zarovnané. Navíc tenhle ten blok se na to zrovna hodí. Tady tenhle ten... Už jsem zase factory blok, nebo tak nějak se to jmenuje. Technical blok, jo. Hm, to se tam docela hodí, já to můžu dát kamkoliv. Tady to potřeba není, protože to je součástí té horní struktury, a tady mám další fasádu. Tady mám další fasádu, která vede dolů. No a to můžu vlastně dát i semhle k tomu. Teď když jich mám tolik, tak tím můžu trošku vyplýtvat. Můžu jí dát... Aha, nemůžu, protože to, tady to dynamo mi jaksi brání ve výhledu. Takže zničím dynamo, ne, dynamo ničit nebudu, ale zničím. Schválně, jo, dal jsem jí tam správně. Tak. No, je vidět, že ta trubka je na to napojená. Já teď to moc obsah vidět není, ale kdyby se dívala ze zdola, tak by to bylo vidět. Hm? A zase to mám dal krásně odizolováno. Já to tady mám docela i pěkně to... přehledné, je vidět... Zase další fasáda tady. Je vidět, když je tam tenhle ten blok, že tam jsou ty kinetické trubky. Zatímco na druhé straně... Na druhé straně je... Je to izolované tím... tou umělou hmotou. Hm? Takže to je pěkný.